Vážená poroto a milí posluchači, jmenuji se Anna Druhovská a jsem studentkou oktávy Gymnázia nad Alejí v Praze. V tomto videu bych vám ráda představila svoji práci, význam NK buněk v terapii nádoru vaječníků a jejich možné využití v imunoterapii, kterou jsem za účelem SOČ vypracovala pod vedením paní profesorky Jitky Palich-Fučíkové a N. van Kerkhoven v laboratořích onkologické firmy Sotio Biotech. V této prezentaci vás nejprve uvedu do oboru nádorové imunoterapie a představím základní informace týkající se ovariálního karcinomu, včetně proč je pro boj s ním naše vlastní imunita jednou z nejperspektivnějších cest. Dále vymezím cíle, které jsem si stanovila, abych v této práci co nejdůkladněji objasnila roli NK buněk v nádorovém mikroprostředí a uvedu postup mé práce od sběru dat až po metody jejich vyhodnocení. V neposlední řadě vám odprezentuji výsledky tohoto projektu a v rámci diskuze uvedu důležitost dalšího výzkumu funkce NK buněk v ovariálním karcinomu společně s jeho důležitostí pro odhalení nových cest nádorové imunoterapie. V posledních letech se ukázalo, že imunoterapie ovariálního karcinomu založená na NK buňkách má pozoruhodný potenciál. Její mechanismy a účinky však zůstávají ve srovnání se standardní léčbou nejasné. Uvedli Zongrufan a spol ve své publikaci s názvem Léčba nádoru vaječníku a imunoterapie založená na NK buňkách. Tato slova dokonale vystihují motivaci mé práce. Získat vhled do chování NK buněk v ovariálním karcinomu a tím přiblížit jejich ohromný potenciál pro imunoterapeutickou léčbu. Mimo svůj dlouhodobý zájem o medicinální vědy jsem na gymnáziu docházela 3 roky do genetického kroužku, kde jsem byla uvedena do základů laboratorního výzkumu. Svoji činnost jsem toužila nadále rozvíjet také mimo školu, což mi bylo umožněno v laboratořích firmy Sotio a mým cílem je svůj zájem o výzkum rozvíjet nadále. Karcinom vaječníku je abnormální a nekontrolovaný růst buněk pocházejících z vaječníků nebo vejcovodů ženského reprodukčního systému. Jde o 7. nejčastější zhoubný nádor postihující ženy a dlouhodobě zaujímá první místo v mortalitě gynekologických onemocnění. V této práci se zaměřuji na epitelový high-grade serózní karcinom, který je převládajícím a nejčastěji diskutovaným podtypem díky své agresivitě. Ačkoliv je riziko persistentní a zjevné, nádor je v raných stádiích zvládnutelný. Současná doba ale postrádá efektivní diagnostické nástroje a většina žen je diagnostikována až v pokročilých stádiích. Stejně obtížným úkolem je také adekvátní léčba, která je převážně založena na cytoredukční chirurgii a chemoterapii na bázi platinových derivátů. U těch se ale v 70% případů vyskytuje recidivita a u mnohých pacientek také rezistence. Ačkoliv byly již schváleny léčby nezakládané na platině, výzkum se začíná orientovat směrem k naší přirozené zbrani – imunitnímu systému. Základní koncept nádorové imunologie spočívá v tom, že imunitní systém je nejen schopen rozlišit zdravou buňku od zhoubné, ale dokáže také šířící se buňky z těla odstranit. Tento proces se označuje jako protinádorový imunitní dohled, který byl před 10letím aktualizován na teorii protinádorového imunitního dohledu neboli 3E. The 3 E's of Cancer Immunity, kterými jsou eliminace, stabilizace a únik. Elimination, equilibrium and escape. Podstatnou roli v této hře hrají NK, natural killer buňky. Buňky lymfocytární linie vrozeného imunitního systému. Přítomnost NK buněk v nádorovém mikroprostředí koreluje dle předchozích studií s pozitivní prognózou u většiny maligních onemocnění a z toho důvodu se staly objektem mé práce s cílem zaměřit se na možnost jejich využití jako nástroj v rámci vývoje nových léčiv. Ze současného poznání vyplývá, že NK buňky hrají klíčovou roli v protinádorové imunitní odpovědi a jejich přítomnost nádorů souvisí s příznivou prognózou u většiny onemocnění. Komplexní analýza fenotypu této cytotoxické imunitní populace u karcinomu vaječníků však dosud nebyla komplexně definována. Proto se tento projekt zaměří na imunitní biologii OC ve 2 částech. Prvně provede detailní analýzu zastoupení subtypů NK buněk na základě jejich fenotypového profilu definovaného pomocí imunofluorescenčního a sekvenčního imunohistochemického barvení v primárních tkáních HGSOC a následně pomocí analýz přežití vyhodnotí klinický význam klíčových subpopulací. CD57 pozitivní, NKP46 pozitivní a NKG2A pozitivních NK buněk.
druhé části mého projektu je cílem vyhodnotit prostorovou orientaci subpopulací NK buněk v nádorové tkáni, konkrétně NKG2A pozitivních, a identifikovat její biologickou a klinickou relevanci. V práci jsem zkoumala celkem 25 vzorků nádorů odebraných při primárním odstranění ve Fakultní nemocnici Hradec Králové a Fakultní nemocnici Motol v letech 2008 až 2014. Pracovala jsem dle protokolu schváleného místní etickou komisí zahrnující imunofluorescenční barvení nádorových tkání a imunohistochemické barvení. Získané data jsem analyzovala pomocí systému Halo AI Indica Labs, používající multiplexní algoritmus pro analýzu prostorové blízkosti. Pro statistickou analýzu údajů a jejich grafické znázornění byl použit software Prism 6. Statistické signifikantnosti bylo dosaženo, pokud byla získána p-hodnota nižší než 0,05. K výpočtu statistické významnosti Kaplanových-Mayerových křivek přežití byl použit log-rank test a korelace byla vypočtena pomocí Pearsonova korelačního koeficientu. Na rozdíl od buněk adaptivního imunitního systému byly subpopulace NK buněk, NKP46 pozitivní a CD57 pozitivní, zastoupeny signifikantně méně v celkové primární tkáni pacientů. Ačkoliv jednotlivé NK subpopulace a celkové CD8 pozitivní T lymfocyty byly rovnoměrně zastoupené jak v nádorovém stromatu, tak v nádorových ostrůvcích, populace celkových CD3 pozitivních T lymfocytů a CD20 pozitivních B lymfocytů byla signifikantně více přítomná v nádorovém stromatu. V rámci pilotní studie byla provedena prostorová analýza pomocí digitální patologie na souboru 8 pacientek. Bylo zjištěno, že v blízkém kontaktu s NKG2A pozitivními NK buňkami je zejména populace CD3 pozitivních T lymfocytů, což naznačuje vliv NK buněk na populaci T lymfocytů v nádorové tkáni. Nejdále se naopak vyskytovaly NK buňky s CD57 pozitivním fenotypem. Pro určení prognostické role subpopulací NK buněk byly pacientky rozděleny do 2 skupin podle mediánu zastoupení jednotlivých NK buněčních subpopulací a byla provedena Kaplan-Mayerova analýza přežívání. Vysoká zastoupení NKP46 pozitivních a NKG2A pozitivních NK buněk v nádorové tkáni byly spojeny s výrazně lepší prognózou přežití pacientů. Oproti tomu přítomnost CD57 pozitivních NK buněk s prognózou přežití nekorelovala. Z výsledků této práce lze vyvodit několik vlastností chování NK buněk v nádorovém prostředí ovariálního karcinomu. Z výsledků této práce plyne, že jednotlivé NK subpopulace jsou v nádorové tkáni zastoupené ve velice nízkém počtu, což souhlasí se dříve publikovanými výsledky u ostatních onkologických onemocnění. Z výsledků také vyplývá, že CD3 pozitivní T lymfocyty jsou nejblíže NKG2A pozitivním NK buňkám, což naznačuje případný negativní vliv imunosupresivní populace NK buněk na populaci s nádorem asociovaných lymfocytů. Nicméně vyšší interakce těchto buněčných populací může být jen důsledkem vyššího zastoupení CD3 pozitivních buněk v tkáni a pro důkladnější pochopení těchto mechanismů je potřeba provést analýzy digitální patologie a experimentální testování v in vitro a in vivo modelech. Z výsledku analýzy přežití vyplývá, že přítomnost NKP46 pozitivních NK buněk koreluje s lepší prognózou onemocnění, což je plně v souladu s dříve publikovanou literaturou. Oproti tomu zastoupení CD57 pozitivních NK buněk v primární tkáni nekoreluje s lepší prognózou onemocnění, což je v rozporu s dříve publikovanými výsledky u nádoru spinocelulární karcinomu hlavy a krku. Oproti očekávání přítomnosti NKG2A pozitivních NK buněk v nádorové tkáni také koreluje s lepší prognózou. Je možné, že se jedná pouze o důsledek silné korelace s celkovým zastoupením NK buněk v nádorové tkáni. A z toho důvodu je nutné na kompletním souboru pacientek provést multiparametrickou Cox analýzu přežívání. Tato práce má několik omezení, včetně limitního souboru analyzovaných tkání a výhradného zaměření na pacientky podstupující primární chirurgický zákrok bez předchozí chemoterapie, což omezuje zobecnitelnost výsledků. Dalším úskalím tohoto projektu je omezená informace o funkčním profilu NK buněk a z toho důvodu vliv celkové rovnováhy mezi inhibičními a aktivačními znaky v populaci NK buněk zůstává nejasný. Snížení heterogenity lze v budoucnosti dosáhnout objevením unikátního povrchového znaku.
Jak již bylo zmíněno, pro hlubší poznání přítomných mechanismů je potřeba provést rozšiřující analýzy. Cílem této práce bylo přiblížit funkci NK buněk pro boj proti nejagresivnějšímu druhu karcinomů vaječníků a objasnit jejich chování v nádorovém mikroprostředí. Zatímco cytotoxický účinek T buněk na nádorové buňky je dobře znám, naše zjištění zdůrazňují rovněž klíčový význam fenotypického profilu NK buněk v nádoru pro prognózu onemocnění. Komplexnost imunitní odpovědi u HGSOC, jak ukazují naše zjištění, by měla motivovat další studenty, výzkumníky k využití pokročilých metodik s cílem lépe porozumět interakcím NK buněk v prostředí nádoru, což může vést k odhalení nových strategií v oblasti imunoterapie. Protože i naše vlastní tělo může být zbraní proti nádoru. Na úplný konec bych znovu ráda poděkovala mé vedoucí práce paní profesorce Jitce Pali-Fučíkové a mentorce Aně Fangerchoven za obětavost, trpělivost a podporu při tvorbě této práce. Dále bych ráda poděkovala firmě Sotio Biotech za nepostradatelné laboratorní zázemí. A samozřejmě chci poděkovat také posluchačům a všem organizátorům SOČ za nepřetržitý rozvoj studentských výzkumů.